Můžu si to natočit. Tak jo. Budete asi sem dneska, že jsem úplně blázen. To o nás taky. On taky řekne mě to italiano. Mě řekne něco italského. Tak to řekni. Ty řekni něco italiano. Perfecto, magnifico. A nik. Presto, presto. Ale to lepší to. Jako A teď já? Nesmí to chodit to. Výjimečný. Si. Dobrý to šrafurito. Aha, si. Šrafurito, zajímavý si, to. Si, senor. Si. Kde nachází to nohito? No. A budí to? No. Podaří to, že nohy to nekreslí? Troší to nohy to? Prošu to? Bubí to, kreslí to? Bubí to! Začelí to, vydejí to? Okay. Bubí to!